Tento rok Sbor dobrovolných hasičů z Vrbna pod Pradem slaví 150 let od svého vzniku. U této příležitosti uspořádali místní hasiči v sobotu 26. srpna 2023 oslavy tohoto významného výročí. V 11 hodin projela městem slavnostní kolona hasičských vozů a speciálů z Česka i Polska, včetně Staré Koňky. Poté následoval slavnostní průvod. Velitel jednotky Ondřej Chalupa také převzal pamětní list Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje. Oficiálního zahájení se zúčastnili kromě zástupců města i náměstek generálního ředitele Hasičského záchranného sboru České republiky brigádní generál Petr Ošlejšek, ředitel územního odboru Bruntál Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje plukovník Jiří Patrovský, náměstek starosty Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska Richard Dudek, starosta okresního sdružení hasičů Bruntál Soběslav Sedláček a polští hasiči z Glugovku. Ocitli jste se na oslavách 150 let výročí od založení sboru dobrovolných hasičů tady ve Vrbně pod Pradědem. Během dne jsme si přichystali pro nejmenší spoustu ukázek, hašení ohňového domečku, přichystali jsme si vlastně PVČ, preventivní výchovný program pro děti, záchranu z roury, skákací domy a jiné ukázky. A vlastně je tady spousta techniky, jak statické, tak budou k vidění dynamické ukázky hašení ohně, vyprošťování osob z vozidel a také ukázka útoků mladých hasičů. Vlastně celý ten program bude trvat zhruba do 6 hodin a ve večerních hodinách bude hudební produkce. Jaké sbory oslavy navštívili? Pozvali jsme na naše oslavy vlastně jednak sbory z okolního okrsku, to znamená Karlovice, Širokou Nivu a Karlovou Studánku, která se nám omluvila. Dále jsme pozvali jednotku hasičského záchranného sboru, takže přijela nám tady technika z Bruntálu a z Rymařova. Také nás přijeli navštívit naši velcí kamarádi, a to jsou hasiči z Polska a naši kamarádi Sbor dobrovolných hasičů z Lipové Lázně. Zároveň nám svoji techniku a ukázky tady představuje i Horská služba České republiky, která vlastně si pro děti přichystala lanovku. Největší vozidlo našich oslav prezentuje také záchranný útvar Hlučín. Všem, kteří dorazili, mnohokrát děkujeme a doufáme, že se program líbí jak dětem, tak dospělým. Své produkty na akci představila i firma Tessimax. Dobrý den, já tady zastupuju firmu Tessimax. Firma Tessimax je německá společnost. Vyrábíme protichemické obleky a zásahové oblečení. Z těch protichemických obleků vlastně tady je vidět náš unikát, který je protichemicky plynotěsný, přetlakový a současně žárůvzdorný. V tom je velmi unikátní jako produkt. Samozřejmě máme širokou škálu i klasických protichemických obleků a zásahové oblečení.